Jeď! Jedem! Jedem závodníci, ryb je tam spousta. A tam jdou dva, to nechytne ani jeden. Mám být. Za tebou. Ty jo. Moc živej. Ty vole, to je rychlá. Škoda, to je nějaká moc divoká. Hoď, hoď. Super. Tyhle plave dobře. Máš struha. Tak začínám mít dojem, že v bazénu už nic není. Ale spíš to vypadá, že tam ještě pořád něco je, akorát nejsou ulovení. Kapr. Když mu uteče, taky ber. Ještě. Perfektní, úplně super. Tak lovec připravený, vole, na kořist. A jsou tak maximálně už jenom 2 pstruzy. Už si dělá srandu. Dívej se na to, si sedne do vody, pohodička, klídeček. Dáko. Ten je čipernej, to nedá. Už je pryč.
Já jsem ho neuštval. To je ten, co si za ním skákal? Jo. To je přes celý bazén. Už ani nebudete mi to říct, ani ten, nechte něco. To se stejně rozdá po známých. Hej, 8 lidí na jednu rybu. A to byla asi poslední. Ještě někdo někde nějakou rybu? Nebo už to všichni borci, borkyně vychytali? My s tadyma nevidíme už nic, bazén je prázdný. Jak to je v dalších částech bazénu? Ne? Takže ví, že by to už bylo vychytáno všecko? Vypadá to, že to je to. Takže první ročník pstrobraní je úspěšně za námi.